Zdravím hybridi, já jsem Roxy a vítám vás u dnešního videa ze hry Genshin Impact. V dnešním videu jsem se rozhodla, že si tady vylevlíme naši Ayaku, kterou jsem v předchozím videu získala. Absolutně netuším teda, jak se to stalo, protože mohli jste vidět, že se mi podařilo mít double five star. A jo, můžeme se teda na to vrhnout. Já už jsem teda předem farmila nějaký itemy, který budeme k tomu potřebovat. Popravdě by mi to mělo stačit asi tak jako na ten level 80 a jo, uvidíme, teda jestli to bude stačit a můžeme se podívat potom i na nějaký talenty. A jo, jdeme na to. Tak a tohle by měl být náš teda poslední asset, na který bychom měli mít tak nějak materiály. Ten další level to už si nechám asi až na God Mode. A teďka to dáme teda kam až to půjde. A potom se podíváme na ty talenty. Vypadá to, že nám budou knížky úplně krásně stačit a ještě můžeme časem vylevelovat i nějaký další postavy. Tak teďka si vyzvedeme nějaký ty fejty. A můžeme se podívat na talenty. Kdo si pamatuje, tak včera jsem právě vydala video, kde jsem získala Jhin na C3. Popravdě nejsem tolik naštvaná, že jsem opět získala Jhin, protože já ji mám docela ráda. Pokud je dobře jako postavená, tak aj je v celku hodně silná a dává hodně velký damage, ale chce to spíš ten physical damage. Ale štve mě teda, že mi to mohlo dát nějakou z těch dvou postav, která mě ještě chybí, třeba Chi-Chi nebo Catching. Tak. Budeme asi potřebovat hlavně ten její burst a možná aj její skill na E. Na E teda, pardon. Tak dáme to zase kam to půjde, alespoň na tu šestku, ale nejsem si úplně jistá. Jsme tam, kde jsem se, čeho jsem se obávala. A to je to, že my spíš budeme potřebovat ještě nafarmit tady tyhle ty handguardy. Jo, tak jdeme hledat ještě nějaký nobuši. A uvidíme se, ale zatím tady můžeme udělat nějaký ten show up. Mezi tím už jsem stihla dát nějaký weapon. A to především s atakem, ale v procentech. Dokud nebudu mít nějakou mnohem lepší zbraň. Ano, mám pouze 4hvězdičkovou, protože ještě nemám žádnou 5hvězdičkovou z těchto. Koukala jsem se, jestli tady mám nějakou lepší, ale mám tady spíš defense, energy recharge. Potom tady mám pro Jhin ten physical damage a další energy recharge, což ten atak je asi zatím nejlepší. Potom bych se mohla ještě podívat tady na tyhle kameny. A zkusit vylevelit i její zbraň. Ale můžeme jí zatím dát i nějaký ty její artefakty. Tady je to taky docela bídný, protože já na artefakty vůbec nemám štěstí. Jak můžete vidět, tak v celku špatný, tenhle není až tak hrozný, je tady zatím jenom jeden ten flat skill. Ale mohlo by to být lepší. A přemýšlím, jestli je teda lepší i ten critical, anebo crit rate. Ale je tady zase energy recharge, což kdybych se tady teoreticky přidal ještě jeden skill s tím crit damage, tak by to mohlo být super. Možná si vypůjčím, co má teďka můj Seongyun. Protože ten má v celku hodně dobrý, takže tohle zatím beru. Nějaký pírko. Tady taky nevypadá vůbec dobře, ale tady je aspoň ten critical damage. Ale zase dva ty flat. Zatím vyberu nějaký jako lepší, co už tady mám aspoň i trochu vylevlený. Jo, vypůjčím se tady od dílka.
Časem uděláme i nějaký farmení těch artefaktů. Já to teďka za stolik řešit nebudu, dám jenom nějaký, se kterým by teďka tak mohla tak nějak přibližně fungovat. Momentálně musím říct, že se mi podařilo vylovit úplně úžasný artefakt. Popravdě je to asi zatím ten jako nejlepší ten goblet, který mám. Tak máme ji nějak sestavenou. Dala jsem to tak, aby crit rate byl alespoň na těch 50% a dvakrát větší ten crit damage, což je malinko větší, ale což to je možná i jako líp, než kdyby byl nižší. A časem samozřejmě potom postavíme mnohem líp, a to hlavně v jejím god modu. A teďka se můžeme jít teda podívat na nějaký ty kobuši, abychom mohli vylepšit její talenty. Protože ty budeme hodně potřebovat. Jej zatím můžu dát to Ečko, protože na to jsem měla docela dost těch. A rovnou se podíváme, i když ještě není až tak dobře to, jakou bude mít sílu. Take flight. Order guide you. Gather. There is no escape. I'm ready. Whirling snow. Kami Sato Art. Sumetsu. Yeah. Shine down. See? Cut down. Like this. Popravdě po tomhle boji je docela dost silná, tak já půjdu najít ještě nějaký a ozvu se vám, až je najdu. Jenom takový update, zatímco farmím, tak se mě podařilo najít nějaký hidden quest. Nevím teda jak, chvilku jsem se divila, že proč už jsem zabila třetí skupinku těch nobuši, ale nedostala jsem ani jediný ten, i ten, co potřebuju na ty talenty. A pak jsem zjistila, že je to quest. Tady to pokračuje teda. Neptejte se, co se stalo s Ayakou. Nebo ještě není mrtvá, ale trošku se to vymklo kontrole. Tak uděláme to trochu rychlejší, že použijeme spíš hotel. No escape. Gather. This is order. Whirling snap. Illusion shot. God, no credit. Sakura swirl. Ale má hodně silný to kvéčko, jako co si budeme. Jak jsem moje sedeka nemluvila, trochu jsem se soustředila. A tady nás zbývá ještě jeden. Tak tebe taky hnedka vymažeme. Úplně jednoduše. A kdybyste se ptali, ne, nemám hotel ještě na C1, ale jako přála bych si to. Tohle byla první a jediná postava, za kterou jsem opravdu musela do té hry dát peníze. A jako jsem ráda, že ji mám, ale nemusela jsem je do té hry dávat. Ovšem, od té doby, co jsem je dala do té hry kvůli hotelu, tak potom následovaly i ty Battle Passy.
kvůli tomu, že tam měli tuhle zbraň, která je dobrá právě pro Hutao. Deadmatch. A jenom ještě se podívám, co je tohle. Ale nejspíš jsme to teda splnili, já jsem dostal nějaký achievement. Ano, achievementu mám 459. Je jich fakt hodně, no. Já jsem myslel, že už jsem chytla těch 30, tak to potom taky chytneme. Ale teďka teda zpátky k věci. Já si myslím, že bychom se reálně mohli podívat, že už bych na pár těch talentů mohla mít. Ano, mám na trojku tohle. Ale já mám podle mě hodně těchto. 21, není to úplně moc, ale není to ani málo. Takže se podíváme, kolik z toho můžeme vycraftit. Tak, talenty. Jo, a tam to dáme na trojku a myslím si, že to bude i celkově stačit. Uvidíme, jestli nepotřebujeme třeba ty silnější. Ne. Tak jenom tyhle. No, tak je tak nějak jako trochu postavená. Zkusím do příště nafarmit více těch itemů, hlavně teda na ty weapon ascension a na ty talenty. Mohli bychom si jí dát, aby měla všechny ty talenty na 9. Level měla na 90. Najdeme i lepší artefakty. Možná bych mohla udělat samostatný video o tom, že bych je třeba skoro hnedla farmila. A weapon, tak to taky vymaxujeme. Uvidím, pokud ještě časem nenajdu nějakou lepší. Zatím mám akorát tuhle, na který je právě ten attack, který by byl pro ně asi nejlepší. Samozřejmě nejlepší by byla tahle její zbraň, co je teďka na banneru, ale já do těch zbraní úplně nechci dávat ty fejty, takže mám tady docela dost primogemů a ty si chci šetřit na další banner. Měla by totiž vyjít Yelan, jako ne v tom dalším, protože teďka nějak ohledně lockdownu právě se to tam nějak potom, takže ten bude trošku pozdějiš. Ale možná jsou tady i teorie, že by měl přijít i Kaed Hera. A toho mám taky celkem ráda, on je jako hodně dobrý. Sice už mám jednoho docela dobrýho DPS a to Jean, ale Kaed Hera je i skvělý jako support, jako DPS a celkově jako fajn. No a já si teda myslím, že to tady teda můžeme ukončit. Tak doufám, že se vám video líbilo. Snad si teda i časem zvyknu tady na to mluvení, je to obecně úplně první video, ve kterém takhle mluvím. A já teda doufám, že se vám video líbilo. A uvidíme se zase někdy příště, takže zatím ahoj.